Vítám vás u třetí tréninkové lekce. Pokud jste neviděli předcházející dvě, tak vám určitě nejdřív doporučuji podívat se na ně. A ti z vás, kdo už je viděli, tak se mnou můžete pustit do třetího tréninku, třetí den, kdy Nory učím dát hlavu do této inhalační masky. Uvidíme, jak na tom dneska bude, jestli se té masky stále bojí, nebo už je to lepší. A pomůžeme si Targetem, mým oblíbeným tréninkovým pomocníkem. Target prostrčíme skrz maketu masky a budeme se snažit vlastně papouška postupně donutit k tomu, aby to se toho targetu dotýkal zatímco je dál od té masky, pak blíž, blíž, blíž a blíž. To je velmi jednoduchý princip a tento nastavitelný target mi vlastně umožňuje to krásně korigovat, kam až chci po Nory, aby dala tu hlavu. Pokud máte nějaký vlastnoručně doma vyrobený, tak prostě akorát budete muset hýbat s tou maskou a přidržovat si ji vždycky na určité vzdálenosti. Takže můžeme začít. Vypadá to, že tohle vůbec nedělá problém. Takže trošičku stížíme. Tak. Výborně, Norie. Velmi krásně ochotná tomu targetu se dotýkat, takže to můžu zase trošičku stížit. Uvidím, jak se na to bude tvářit. Tak. Dávám jí čas s tím targetem, jak nehýbu ani s tou maskou. A prostě nechám jí, aby se osmělila a dotkla se hezky konce toho targetu. Tak. Můžeme zase malinko stížit, malinko přiblížit ten target k masce. Tak. Zase trošičku stížíme ty podmínky. Tak. A pro tento dnešní trénink jsem zvolila už o něco hodnotnější odměnu, což je pro Nory naklíčené zrní, různé druhy. Je to z toho důvodu, že přeci jenom už po ní chci docela náročnou věc. Už po ní chci, aby opravdu tu hlavu dávala doprostřed té masky, byla k té masce hodně blízko a potřebuju k tomu hodně motivační odměnu, aby ona měla důvod to dělat. Samozřejmě bez těch pamlsků, nebo pokud máme málo hodnotný pamlsek, tak ten papoušek nemá důvod dělat něco, co ho děsí, něco, co ho zneklidňuje a znepokojuje. Pro něj je lepší prostě odejít a té masky si nevšímat. Takže správně zvolená odměna je v tomto případě naprosto zásadní a musí být pro papouška hodně cenná, aby chtěl trénovat, aby chtěl se snažit zjistit, co po něm chceme a chtěl překonávat ten svůj strach. Tohle už je velmi náročné. Chci, aby Nory strčila hlavu trošičku dovnitř a dotkla se toho targetu. Nechci, aby chytala ty konce, za to ji neodměňuju, ale stačí, když trošku tu hlavu dovnitř dá, dotkne se perfektní a odměním ji.
Všechny pohyby jsou opět klidné, žádné zbrklé pohyby. Masku stále přibližuji k papouškovi jenom velmi, velmi pomalu. Tak, zase můžeme malinko zkusit stížit, uvidíme, co na to papoušek. Jestli bude ochotný šáhnout si dovnitř a dotknout se toho targetu. Dám Nory chvilku čas. Ale když vidím, že o to zájem nemá, tak ty nároky trochu snížím, tak je zase povytáhnu a nechám jí, aby se rozhodla, jestli to stále za to stojí. Tyhle nároky jsou v pořádku, teď už se dotkla relativně bez zaváhání, tak to párkrát zopakujeme. A pak zkusíme zase pomalu ty nároky stěžovat. Zase posuneme ten target o něco hlouběji dovnitř do té masky. A uvidíme. Ano. Můžete vidět, že teď je to zhruba tak hraniční, Nory opravdu dlouze váhá a přemýšlí, jestli tam tu hlavu má strčit nebo ne. Takže chvilku zůstaneme na téhle úrovni, budeme ji trénovat a pak zase postupně se budeme snažit vždycky o kousek hloubš do masky zastrčit ten target a uvidíme, jak na to bude reagovat. Pokaždé, když přestane být ochotná se toho targetu dotýkat, tak ho zase, když tak povytáhneme. A to bude náplň zhruba dnešního tréninku. Já vám děkuji za pozornost. Pokud se vám dnešní video líbilo, určitě mu dejte like, dejte videu odběr, můžete video i sdílet. Případně pokud máte nějaké dotazy k tréninkové lekci, klidně je napište do komentářů a já je pak zodpovím zase u dalšího videa. A budu se na vás těšit zase další den u další tréninkové lekce inhalační masky. Na viděnou.